Martinko. Martinko. Tak jestli o tom nechceš mluvit, tak nemusíš, já to pochopím. Oh. Mami, já jsem taková kráva. Neříkej to. Víš, jak se s mě ptala na ty chlapy? A věděla, že v tom bude nějaký mužský. Už půl roku se s někým vídám. No. Potkala jsem ho tam u nás. Jezdil tam pracovně jednou za dva týdny. Byl hezký, mladý, vysoký, no, chytrý. No, takový jsou nejhorší. No, tak jsme se do sebe zamilovali a bylo nám spolu hezky. Vídali jsme se málo, protože jsme každý hodně pracovali, každý jinde a na stěhování jsme nemysleli a bylo nám takhle fajn. No, a teď určitě přijde nějaký ale, že jo? On má ženu a děti. No. Zjistila jsem to, když jsem tady chlapům ukazovala ty fotky mý restaurace. Včera tam byla nějaká akce. Proboha. A on tam vzal svoji ženu a svoje děti. Celý pořad exkluzivně na Vojo.